Dneska točíš reklamu na brečka? Mm-mm. Ty jak prase, veď. No to jo, teda. To ale... dělá můj tříletý syn, to dne. Já si myslím, že chlap by měl být občas takový, jakoby trošku dítě. Akorát to chápu. Teďko národ řekne, že jsem prase. Prase sice ano, ale nádherně se mi přitom hubne. Co? Jsem na to přišel. Co je tady napsáno? Zero. Zero, já ti to přeložím. No, nevím, co je zero. V tomhle nula. Případě to znamená co? No asi nula cukru. Velmi správně, pane Havlíčku, co je tohle z toho? Jasně, nula cukru, bez cukru. Cukru, jasný. No calories, já chápeš to? Já se nechápu, jako co mi tím chceš ale tady teďka říct. Já ti tím chci říct, že piju limonády a přitom hubnu, protože nemají v sobě cukřík. Aha, kolik už jsi zhubnul? Já jsem dneska začal. Aha. Já se chci bavit o fenoménu, o celosvětovém fenoménu západní společnosti, nás homo consumentus. Všichni blbneme a vyhledáváme limonády, sladkosti, bonbony, já nevím co všechno, pochutiny, hlavně, aby tam nebyl cukr. Ale já nemluvím o nemocných lidech, nemluvím o diabetes, mluvím o tom, že všichni dneska vyžadujou potraviny nebo pochutiny, limonády bez cukru, ano? No, já nemyslím, že jsou to všichni, ale je jich hodně. To ti můžu říct i statisticky. To vím třeba ve Spojených státech. 41% dospělých konzumuje light věci a 25% dětí. Takže to je docela dost. Proč ale seš já proti tady, limonádám bez cukru? Já ti tady na začátku něco ocituju. Je to z letošního roku. A pak se můžeme bavit dál. Nízkokalorická umělá sladidla. Rozumíš tomu? Rozumím. Ano, tak, protože... která se stále častěji přidávají do nápojů a potravin, protože průmysl reaguje na tlak na snižování cukru, nemusí lidem pomoci zhubnout a podle velké nové recenze není dostatek důkazů o jejich bezpečnosti. Čtu dál. Cílem přezkumu, který provedla mezinárodní nezisková výzkumná skupina Cochrane, je poskytnout důkaz pro WHO, neboli Světovou zdravotnickou organizaci, která připravuje pokyny k tomu, co se nazývá bezcukerná sladidla, neboli NSS. Ano. Termín, který zahrnuje umělá sladidla, jako jsou aspartam, a přírodní sladidla, nebo nízkokalorické alternativy, jako je stevie. Cituji. Nebyly zjištěny žádné důkazy o přínosech těchto sladidel pro zdraví a potenciální škody na zdraví nelze vyloučit, říká recenze zveřejněná v British Medical Journal, která požaduje provedení kvalitnějšího výzkumu. No jasně, tomu lidi nerozumějí. Řekni mi to ty jako Petr Havlíček, abych tomu rozuměl. Na začátku bylo to, že když nahradím cukr sladidlem, zhubnu a budu zdravější. Jenže teď se začíná ukazovat, že ono to tak není. Že nejen, že to nemá ten očekávaný vliv na to, že člověk bude hubnout, dokonce jsou práce, které říkají, že člověk přibírá při konzumaci umělých sladidel. Jak může člověk přibírat? Jsou právě ty mechanismy, které jako nejsou úplně osvětlené. Třeba je to jenom tím, že ty si uchováváš tu sladkou chuť, no, která ale nemá žádnou energii. A to už jsme. Mozek, centrum odměny a tak dále. Ne, počkej, tak jo. Tak to a začínáme probrat. Na začátku. Mozek, sladká chuť nebo respektive sladký. Takže teď piju sladkou limonádu. Piješ sladkou limonádu, ano. A tvůj centrální nervový systém už zaznamenává, že piješ sladkou limonádu, takže už se ti chystá i třeba produkce inzulínu na to, aby zpracovávala cukr. No. No, ten tam není. Můj mozek ví, co jsem si tady přečetl. Jasně, bez cukru, takže ví, jsem se napil. Ale stejně to sladidlo ti do toho mozku ten signál vyšle. Je to sladký? Je! No, ano, jasně. Tak, to znamená, že se to stejně začne dít. Počkej, ty mi chceš říct, že jsem oblbnul mozek? No, samozřejmě. Ale není tam ta energetická složka. To znamená, nespustí se zase všechny ty procesy, které souvisí s tou odměnou, s tím jídlem. Což znamená, mozek řekne tělu, teď jsi zdal cukr? A pak pochopí, že jsi žádnej nedal. To znamená, nedojde tam k tomu uspokojení tou energií, těma živinama. Aha. A takže si dáš něco jiného potom. Navíc sladká chuť ti vzbuzuje chuť k jídlu, že jo? Samozřejmě. Sladká, slaná, že jo? To jsou dvě chutě, které nás vedou
Jasně. K další konzumaci. Proč jsou lidi tak závislí na určitých typech fast foodů, protože se kombinuje slaný maso se sladkou houskou? Stará známá věc. Ano. Dobře, co se děje? Mozek řekne tělu co? Dostal jsem cukr. Dostal jsem cukr a pochopí, že zápěr. Co dál? Co se stane dál? Malinka to se ti zvýší hladina inzulínu. Není to po všech sladidlech. To záleží na tom, jaká ta chuť toho sladkého tam ve své podstatě je. Bavíme se o syntetických sladidlech. Ano, bavíme se o dobře, syntetických. Dobře, zvýší se mi inzulin. Trošku. OK, no a? Sníží se ti hladina cukru, jenže ten problém je v tom, že když se ti to děje furt, že když za den pořád lemtáš tu limonádu, že jo, osvazenou. Ano. No tak stejně furt ti ten inzulín dělá pik, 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 no že malinko. No a pomalinku se ti může začít rozvíjet inzulínová rezistence. A nebo ta inzulínová rezistence taky může vznikat úplně jiným způsobem, protože se zase třeba ukazuje, že určitý sladidla mají s největší pravděpodobností negativní vliv na složení střevní mikrobioty. A střevní mikrobiota je svázaná zase třeba se vznikem inzulínové rezistence a následně diabetem druhého typu. Takže ono to není tak, jako... Děláš si srandu. Nedělám si srandu, to je přesně to, proč se tam dělal ten přezkum a proč jsou potřeba další a další data, protože všechny ty studie, které byly, v podstatě byly relativně malý, nebo byly krátký, nebo nebyly v podstatě až tak dobře provedený. Navíc, jak jsem říkal, množí se ty důkazy, že to nemusí být úplně v pořádku, proto se žádají další studie, proto aby se dalo říct, ano, je to v pořádku, nebo ne, není to v pořádku. Bez cukru automaticky u takovýhle limonád znamená, že to obsahuje umělý sladidlo? No pokud je to limonáda se sladkou chutí a je bez cukru, no tak něčím oslazená být musí. Takže když tam není cukr, tak tam pravděpodobně bude umělý sladidlo. Nevím, čím jiným. Takže tam vždycky bude umělý vždycky sladidlo? Vždycky tam bude umělý sladidlo, ano. Jedno? Ne. Jeden druh? Ne, bude jich tam vždycky víc, protože ty víš sám, že každý to sladidlo má trošičku jinou chuť. A ta chuť není identická s cukrem a já prostě potřebuji tu směs těch sladidel namíchat tak, aby se co nejvíc blížila cukru, aby pro mě byla co možná nejpřijatelnější, nejpříjemnější. Podívej se na ty výrobky a v každém najdeš jinou polívku z umělých sladidel. Proč tady máme tohle, když tady je napsaná fruktóza a glukózový sirup? No ale kolik to má? Normálně klasická limonáda má 11 gramů cukru. Limonáda s citronovou příchutí, s cukry a sladidly. Fajn. Takže voda. To znamená co? Proč? Proč je to tam napsáno? No protože je v tom trošku cukru a zbytek jsou sladidla. Aha, nízký obsah cukru, už to chápu. Ta není bez cukru, ano. Jasně. Takže já tam snížím obsah cukru a to, co jsem na třeba pětinu oproti normálu nebo jasně, normální limonádě a zbytek dotáhnu sladidlem. Protože tlak zdravotnických organizací na výrobce prostě je o tom snižovat množství cukru v potravinách. Jenže když bych tady dal do toho 2 gramy cukru, jenom 2 gramy cukru. No tak to nebude sladký. Tak to nebude sladký a nikdo, kdo je zvyklý na intenzivní sladkou chuť, to prostě nebude pít. Tak si koupí od konkurence. Tak si koupí třeba, místo tohohle si koupí ten výtah. Že jo? Jasně. No, nejenom tlak jakoby profíků a odborníků, ale tlak jakoby... Teďko davu, že jo? Všichni chtějí žít zdravě. Ano, protože davy se přesvědčili nebo se přesvědčují nebo jsou masírovaný v tom, že je to zdravější. Jak se v tom vyznám, který to umělý sladidlo je dobrý a který není, nebo jestli teda mám koukat, aby tam hlavně byla stevie a nebyl tam... Já tě stopnu. No? Podle FDA nebo EFSA, co to je? Ty úřady, které hodnotí bezpečnost potravy na přídatných látek a tak dále, ty sladidla jsou bezpeční. Jasně, jinak by se to tam nedostalo. Do potravin, ano. Souhlas. Existují určitý pochybnosti, nicméně doteďka jsou braný jako bezpečný. Říkáme teďko v tomhle pořadu, bez cukru je špatně, nedělejte to? Jo. Shodneme se v tom, a už jsme to tady řekli xkrát, a vědí to všichni, že prostě cukr je blbě. No. Prostě, když si ho dám trošku, je to v pořádku, jakmile ho žeru všude a ve velkým, tak ano. Je to blbě. Ano. Tak, když chci žít zdravě, tak co musím udělat? Ten cukr z toho žrádla prostě vyházet a naučit se na jinou chuť, naučit se pít čistou vodu, jíst cukr ve své přirozené formě, nepřidávat, to znamená třeba v ovoci. Dobře. Protože jinak se z toho nevyhrabu nikdy ven. Ale aby tomu porozuměl i divák. Já. Tak, nebo jak říkal Verich, kdyby do divadla přišel hroch, aby i hroch pochopil. Ano. Tak si představ, že seš alkáč.
že prostě jsi zvyklý a denně si tu svoji jednu, dvě, tři lahve rumu prostě vypiješ. Ano. Jeden den se rozhodneš, že se půjdeš léčit. Ano. A co ti tam řeknou? Naučej mě asi... Ne, řeknu ti, pane Vaňku, přestanete chlastat a všechen alkohol budete obcházet obloukem a už se prostě nikdy nenapijete, protože do toho jinak spadnete znova. Ano, dobře, chápu. Tak. Mm-hmm. A mě tohleto připomíná přesně to, jako kdyby tomu alkoholikovi řekli, tak už si nekupuj ten rum, ale abys na to ale nezapomněl, jak to chutná, tak si kupuj limonádu s příchutí rumu. Ve stejný lahvi, jak vypadá lahvi, rum. Ano, přesně tak. A furt pí tady tohleto. Takže ty jednou, jak když budeš pít ten rum, nerum, aha, tak ti tam bude furt chybět ten stav, že jo, toho takovýho toho. A teď je mi dobře, dal nebudu se motat. No, tak jasně. Si ho pak stejně dáš zase, že jo. S cukrem anebo s umělým sladidlem? Když si dáš jednou za čas skleničku těžký nebo lehký limonády, teď mám na mysli skleničku buď s cukrem, anebo se sladidlem, a znova opakuji, přiměřené množství jednou za čas, tak ti ani jedno, ani druhý nic zásadního neprovede. Platí to i pro bonbony? No samozřejmě. Co znamená jednou za čas? No a to záleží na tom, jak zdravý a aktivní svůj život vedeš. Takže když jsi aktivní, fyzicky aktivní, odpočíváš dobře, hýbeš se, zdravě jíš, tak nevím důvod, proč by si třeba dvoudecku tý sladký limonády nemohl dát několikrát do týdne. Když jsi ale pecivál, neděláš nic, no tak se obávám, že i možná ty dvě deci týdně pro tebe nejsou úplně to malé přiměřené množství. Kamarádi zlatý, neexistuje nezdravé jídlo, jsou pouze nezdravá množství. Takže zdravě, ano. Ale jako vždy, s rozumem.